Budoucno po ty DSM ša, tady je Andry, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Tioravénu na týden od 19. září. Samozřejmě je to také nadčasový výklad, točím ho pro členy a s nějakým zpožděním se dostane samozřejmě také i do veřejné části, takže i pro mé odběratele. Mám tady připravené karty Anděle Hvězdného Avalonu, a mám tady připravené karty jak nahoře, tak dole a začnu vykládat z nich. Tak, si zamíchám. Jo, zůstaly mi ještě tady dvě karty ze spoda, dobře, čtyři karty, to bude stačit. Tak, začnu tou první. Karta krásy. Princip nahoře, božské tělo. Princip dole, přijetí. Syntéza, odsuzování a povrchnost, výsledek krása. Druhá karta. Ano životu, princip nahoře, přitakání životu, princip dole, láska ke všemu, syntéza, duchovní láska, ano životu jako výsledek. Třetí karta, odvaha, princip nahoře, víra, princip dole, představa, syntéza, realizace a výsledek odvaha. A poslední karta, soukolí, princip nahoře, dát hlavy dohromady, princip dole, odvaha myslet, výsledek vměšování. Tak, ještě mi chodí rovnou vytáhnout kartu z Andělu Hvězdného Avalonu. Vyšel nám Kenezaiel. Genezaiel, jestli chcete vhled do složitých zákonitostí, prodýchávej se složitostí svého života a skoncuj s minulostí. Pozoruhodných výkonů dosáhneš s lehkostí, osobní změna ovlivní vše, všechny okolo tebe, spojuj se s vyšším já, využívej přechodních šancí a věnuj pozornost rodině a snům o ní. Tak. A když se vrátím k těm původním čtyřem kartám, a já se je tady s dovolením vezmu do ruky, tak v nich mi přijde, že je ukrytá energie uvíznutí. Uvíznutí, které souvisí s nadměrnou velikostí. A ukazuje se tady sice na to v těch kartách, že je jako v pořádku, jako vnímat svou božskou krásu, nehledě na to, jakým způsobem se mé tělo projevuje. Moje tělo chce být velké, moje tělo chce být malé, moje tělo chce být štíhlé, moje tělo chce být tlusté, moje tělo chce být jakékoliv může být. Nicméně ta energie, že je to v pořádku, je v kartě ano životu. Nicméně je tady karta odvahy a mě tam zaujalo to, že vlastně ta jedna rybička se nemůže protáhnout za tou druhou. A úplně se mi vybavilo, jak jsem kdysi byl v nějakém skalním městě, nemohl jsem se přes ten svůj pupek protáhnout jakoby právě takovým nějakým úzkým prostorem. A říkal jsem si, to je teda Andry, ty jako když mi říct, že tady neprolezeš. Tenhle jsem druh uvíznutí. A pozor, ještě mě k tomu vedla karta soukolí, jako kdybych se dostal právě jakoby mezi dvě nějaký stěny, mezi dvě nějaký kvality, které mě jakoby nepropustí dál. A teď pozor. Já jsem to uvedl na tomhle tom příkladu. Jsem tlustej, nemůžu se procpat mezi těma skalama.
Ale tady v těch kartách je to myšlený i tak, že se nevejdu, neprojdu nějakým sítkem. Že ty karty v podstatě mohou zrovna tak vyjadřovat i myšlenku podobnou. Jste příliš krásná na to, abyste tady pracovala. Neprojdete sítkem výběrového řízení, protože jste příliš štíhlá, šťastná a mladá. Nebo naopak, neprojdete řízením, protože nejste štíhlá, nejste mladá. A pozor, ještě aby to sítko nebylo předem ve vaší hlavě. Tam se nemůžu dostat, protože. Jo, takže ty karty vlastně hovoří o tom, že i já sám jsem povrchní a odsuzuju. Jo, to vlastně už říká ta karta toho božského těla, té krásy. Že je hodně zajímavé, že když je principem dole přijetí, že stejnak i ve spojení s tím, že ze shory mi stávají přesně takový tělo, jaký mám, tak stejnak se jakoby potkávám se svou vlastní jakoby odsuzující energií i povrchností. A tady mi to skutečně přijde jako vlastní. Není to tak vždycky, tento týden mi to tak přijde, a je to v závislosti právě na těch, v těch jakoby s těmi dalšími kartami. Chodí mi něco, že a teď i přece já můžu dojít k poznání, že chci něco jinak, třeba ohledně svého těla. A to ještě neznamená, že se nemám rád. Jo? A pak tady máme toho Geneza Yale. Tady mě jako kdyby říká, jo? Situace je složitá. A nemusíš ji víc rozumět. Nemusíš se snažit pochopit. Můžeš se naladit na to, že i když je situace složitá, těžká, všechno, můžeš v ní být v lehkosti. A mám jít už od toho. Proč? to by mě zajímalo. Asi bylo všechno důležité řečeno z těch karet. Je to tak? Jo, není třeba vysvětlovat. Dobře. Chápete? Super. Tak, já se podívám ještě, co tady by... Zatýkat to pát. Dobře. Zatýkat to pát. Posvátný dobytek, čas Velikonoc. Co se vykladuješ, závisí od velikosti tvé pomlásky a umu přednést verše. Tahle věta mi ve spojení s kartou krásy hovoří něco o mužském sebevědomí a velikosti penisu taky. Jako kdyby tady někomu na tom hodně záleželo. Na velikosti té pomlásky. A nechej být, co není tvé. 7 pokladů, 7 dětí, rodinné neštěstí, zásah osud jako boží pomoc. Nesuď budeš souzen a to stačí. Jo, a tady to máme znovu. Jako nesuď sám sebe. Zásah osudu jako boží pomoc. Tlachání k ničemu nevede, Otčenáš, takže je tam potřeba i nastolit víc takové posvátnosti. Ono, rodinné neštěstí. Věnuj pozornost rodině a snům o ní, můžeš mu předejít. To není, že jako musíš tupě přijímat jakoby svůj osud. Buď pozorný vůči svým snům, zařiď se podle nich, jako. Co ti sny říkají? Máš někoho navštívit? Máš někým pohovořit? Máš někomu něco říct, sdělit? No. Dobře. Teď mi chodí vzít tady pak víček obrázků, protože jsem se dal do malování nových sady karet. Ale mě teď chodí jakoby vytáhnout, no já teď promíchám, proč ne? Já se můžu srovnat. A vytáhnu schválně jednoho... jeden obrázek, jo? Ale přitom to ještě není hotová. Teprve pracuji na té sadě karet, pokud byste se chtěli účastnit tohohle projektu. Stát se součástí té karetní sady, tak mrkněte na můj web, je tam článek k tomu.
jak se zapojit. Je tam pohyblivý cíl. Nemám ještě stanovený počet karet. Tak, ale chodí mi tenhle obrázek. A vyšla nám kartička na Tokia. Tak, jaká je to energie pro ten nadcházející týden? Jdem se na ní podívejte. Na tu její energii. Pro mě je to energie lehkosti. Lehkosti v mluveném projevu je to pro mě energie lehkosti ve sdílení věcí jakoby s širším publikem. Je to pro mě energie pozitivního přístupu k životu. Přičemž je tam potřeba dát si trošku pozor na to, abych byl ve spojení se svým srdcem, aby to nebylo, že musím třeba nutně všechno sdílet. Abych byl otevřený vnuknutím, abych byl otevřený změně plánu, abych byl otevřený tomu, že můj plán se může změnit a já na to vlastně jakoby zareaguju. Jo, že ta Stokia vlastně je taková energie, že dokážu akceptovat to, že jsem měl nějaký plán, ale můj plán se mění, protože moje energie se změnila a já cítím, že teď tam mám jít, nebo teď tam nemám jít, nebo že mám změnit směr. Jo? A je tam taky energie trošku takový jako radosti z drobných věcí. Z dobrýho jídla. Z projevů laskavosti. A je tam, a zase, tak jak třeba ty karty tady hovořily o rodině, je tady hodně silný spojení jakoby s rodinou. No. Tak dobrý. Dobrý bych řekl. Ještě něco? Ještě nějakou kartu? Nevím, ještě mi tam něco chodí s tou mnou. Něco jako síla přátelství, která spojuje. Jako zeptejte se sami sebe, jo, jestli by mohla být vaše jakoby vnitřní přítelkyně. Jestli by vám mohla pomoct ve vaší situaci, jestli by mohla nějakým způsobem odlehčit. No. Tak jo, jo. No, dobře. Ještě něco, ale cítím. Jo, že mám vzít Endralon, dobře. Mám vzít Endralon, tak ho vezmu. A podíváme se ještě na Genezaiela, to je devítka. Já si vám mám ukázat symbol. Že byste si s ním mohli pracovat, kdyby vám o to šlo. Předchází mu Jaciel, což je anděl neobjevený krásy. Aha, předchází mu Jaciel, anděl neobjevený krásy, ano, takže já vlastně musím objevit svoji krásu. No, to je vždycky zajímavý. A počkat, ještě se povím, který po něm následuje. Mafakiel. Vítat všechny emoce. Nicméně, tohle je symbol a Genezaiela. Můžete si ho třeba nakreslit. Dát se třeba do peněženky. Přichází na vlně dvou paprsků, stříbrného a černého. Ta stříbrná a černá mi trošičku připomíná obecně energii hvězdných andělů, nejen těch avalonských. Protože černá se bude dotýkat hloubek našeho srdce a stříbrná nás bude osvobozovat od mělkosti našeho ega. A jde o to dosáhnout veselosti tím, že budeme právě pracovat s rozpouštěním našeho ega. Budeme prodýchávat to, co nás rozčiluje, to, co se nás dotýká, co se nám nelíbí, k čemu máme vnitřní výhrady. Uh,
V praxi, přečtu, jo. V praxi to bude v podstatě vypadat asi takhle. Ty jo, ta mále vošklivou košili. Tak jo, tak jsem si všimnul, že se mi něco nelíbí. Vrátím se k sobě a jenom to nadechuju. Nadechuju tu košili, ale nadechuju tu svou povrchnost. Nenadechuju tu košili, ale nadechuju tu svou povrchnost, prodýchávám ji a vydechuji. A prodýchávám ji tak dlouho, dokud se neuvolním ze sevření svého ega a dokud se z mé srdeční čakry nebude do okolí rozhošťovat krásná růžovo-zelená barva. No. Jak píšu v knize, já vím, že je to jednoduchý příklad, ale v podstatě, která jakákoliv věc, která vás rozčilí, jo, tak takhle si to pěkně jako rozdýchat. Jo, že to je vlastně jako chyták, jo, že mám jít vlastně na srdce. Jo, že vlastně je to nějaký můj vnitřní odpor k věcem, k lidem, k situacím. Ten já potřebuji rozpustit. Tady už to je pak složitý, to už je asi pro pokročilý, nebo co, tak to zavřu. Jako já vás nebudu úkolovat, že jo. To je jako, inspirovat stačí, ne? Tak jo. Tak to nechám takhle a uvidíme se zase příští týden. Brzo po ty DSM šát.